Tak Tak super, vidíme, takže vidíme? přátelé, poslední minutečka vidíme, prezentaci vidíme, Jirko, je to super. Jinak já vás poprosím, já vás můžu samozřejmě zamutovat centrálně, ale pokud zvládnete, tak se můžete zamutovat i vy sami, protože tak a ještě dokonce pouštím jednoho hosta, výborně. Já se nás zamutuju taky, výborně. Jo, a pokud by tam kolem vás byly nějaký vzruchy, jo, nebo něco, ať nás to neruší, ať můžeme využít toho, že tady dneska máme toho nejpovolanějšího, a sice Jirku, protože na včerejším Zoomu nemohl být a dneska bychom to chtěli maximálně využít, protože prostě deadline se blíží, jo, zítřejší půlnocí to uzavíráme celou vlastně tady tříletou akci, tříletou práci, takže poslední prostě závěreční lidé a investoři ještě mají svoji poslední šanci se do toho projektu buď v menší nebo větší zainteresovanosti zapojit. A jelikož máme 21:05, tak už myslím, že nikoho dalšího nepustím. Jo, takže já vás tady ještě jednou všechny vítám, zdravím. Máme tady dokonce už připojený i lidi, který ještě 2 dny zpátky nevěděli, co to je blockchain, nevěděli, co to je Mosaic Chain nebo Novalus. A dneska už jsou validátoři. Jo? Dneska už jsou dokonce, je můžeme počítat mezi validátory spouštějícího se blockchainu. Takže takhle, já tady vidím, Jirko, já když se na to dívám, nebo já se ještě zeptám, prosím vás, jednu věc. Teď jsem připojoval vlastně Veroniku. Je tady někdo z vás, jestli můžete říct, teď sice jste zamutovaní všichni, tak třeba se odmutujte. Je tady někdo z vás, kdo ještě neslyšel vůbec žádné informace a potřeboval by to poslechnout, tak říkajíc, od začátku? Tak zatím se nikdo nehlásíte, protože většinu z vás znám, jo. Marek už byl, něco jako ví, včera byl, jasně, Alenka prostě už je investorka, Danielka, tam řešíme taky vlastně validátora, OK. No takže, jako, dívejte, jestli je to takhle, tak Jirko, můžeš to jenom úplně v rychlosti proletět, ten začátek. Mm-hmm. A můžeme se klidně odpíchnout od toho, v čem je Mosaic blockchain vlastně výjimečný a jiný, jo, v čem je ten technologický přínos a vlastně ta změna, že proto jsme vlastně všichni tady, že tomu maximálně vlastně důvěříme a důvěřujeme. A jak říká vždycky Jirka, pokud se budete cokoliv chtít zeptat, nebo vám nějaké slovíčko nebude jasné, jako fakt, prosím vás, nebuďte, já to řeknu teďka drze, jo, nebuďte typičtí Češi, jo, a prostě nebojte se, prostě odmutujte se a normálně se zeptejte, jo, protože jde o nic menšího, než o vaše peníze, jo, a je určitě dobrý informace vědět, ať víte, do čeho jdete, do čeho případně investujete a prostě je to projekt, do kterého spousta lidí dává nejenom jako ty znalosti a ty schopnosti, ale i svoji tvář, jo, není to nic, je to prostě naprosto transparentní projekt, za kterým stojí reální a známí lidé, jo, takže prostě je to zkrátka projekt ze vším všudy, jak má být, jo. Takže OK, já předám tímto slovo Jirkovi, který původně kdysi před 3 lety se do toho projektu dostal jako jeden z investorů. Postupem času, protože měl na to čas, měl na to kapacity, tak převzal takovou určitou zodpovědnost za československý trh v tomto projektu a je to prostě člověk, který už dávno před Novalusem a před naším projektem se věnoval kryptu, je v tom dlouhodobě úspěšný, takže, jak říkám, je to super, že tady Jirku dneska máme a zároveň vlastně, když se podívám na hodinky, tak prostě máme nějakých 24 plus 3, 27 hodin do doby, než se uzavřou brány pro poslední vlastně investory do Mosaic blockchainu.
v této podobě, v jaké je to teďka možný udělat. A i když říkám 27 hodin, tak ve skutečnosti to není pravda. Asi bych to neřešil zítra hodinu nebo 2 před půlnocí, jo, takže ve skutečnosti je to třeba nějakých 20 až 24 hodin, kdy můžete prostě zareagovat a zvládnout to, co je tady vlastně před námi, to, co se nabízí, jo. Takže Jirko, je to tvoje a jak říkám, klidně se ptejte, jo, když bude potřeba. Super, Radku, děkuju, zdravím všechny. Jak zmiňoval Radek, já v podstatě jsou tohoto projektu od začátku a dozvěděl jsem se o tomhletom projektu díky Radkovi. Radek mě propojil i na spoluzakladatele celého projektu. Na začátku to bylo u mě o tom, že jsem si koupil určitý aktiva v tomhletom projektu. O kryptoměny jsem se zajímal už od roku 2016. Potom, co jsem se potkal s Atilou Vidákovičem, což je jeden ze spoluzakladatelů projektu, vysvětlil mi tu vizi, vysvětlil mi, co přinesou, jaké inovace přinesou, tak jsem se rozhodl, že si tam koupím za $5,000 aktiva. Pak v podstatě jsem, řekněme, rok a půl se tomu věnoval jenom tak, že jsem si zjišťoval, jak se ten vývoj mění, jak ten projekt roste. A až po určité době, kdy Radek v podstatě na to neměl už úplně prostor, tak jsem se tomu začal věnovat aktivně s tím, že jsme se s Radkem domluvili, že ty informace pro Česko a případně prezentace budu řešit na vyžádání já. Já určitě nejsem obchodník, nejsem člověk, který by dělal přímé prodeje a tak dále. Já jsem se k tomu dostal úplně náhodou a postupně. Takže budu se snažit vám předat informace transparentně, fakticky. Je důležitý, jak říkal Radek, abyste pochopili i jednotlivý slova, protože jinak vám to nebude dávat smysl dál, takže určitě se ptejte. Já jsem naopak rád, že nás je tady méně a dá se o těch věcech lépe bavit a dovysvětlit si je případně. A já teda teďka projedu v rychlosti prezentaci. Řeknu vám ty hlavní věci, co v tom vidím já za sebe, řeknu vám, jak jsem v tom zainteresovaný a porovnám vám tento projekt s jinýma projektama, které přinesly výrazné inovace, jsou na trhu už několik roků a lze jednoduše dohledat, co přinesly za inovaci, rozvoj i zisky. Tak v podstatě ten úvod je jednoduchý. Ten svět se poslední době, řekněme 3-4 roků, extrémně rychle zrychluje a digitalizuje. V něčem je to samozřejmě strašně dobře, protože to pomáhá celkově lidem, planetě, novým technologiím, možnostem, zdraví a tak dále. V něčem je to samozřejmě možná někomu na škodu, že je přehlcený těma informacema. Takže je potřeba si ty věci prostě vybírat a zajímat se. Ať už jsou to umělé inteligence, aplikace, různé nanotechnologie, tak poslední dobou se nejvíce komunikují digitální aktiva nebo kryptoměny a blockchainové technologie. Blockchain je v podstatě program, je to software, který ukládá všechny data. Takže je neměnný, transparentní a nesfalšovatelný. Pokud se bavíme o ryze decentralizovaných blockchainech. Slovo decentralizovaný si ukážeme o kousek dál. Samozřejmě jsou tady často dotazy o tom, jestli kryptoměny ještě můžou růst, když už udělali velké násobky lidem, kteří si je kupovali dřív. Když se na to podíváme v klasickém světě, jako jsou firmy Amazon, Apple nebo Tesla, tak v okamžiku, kdybyste si opravdu v nějakým privátním nebo prvotním nákupu ty akcie koupili, to znamená, až jsou na burze, tak jste je mohli kupovat, tak ty zisky jsou tam šílený. Ale je to o tom, že to trvalo několik roků. Stejně tak jako u projektu Mozaik, o kterém vám budu vykládat, tak to není o tom, že za půl roku budete milionáři. Prostě nebudete. Jsou to naopak dlouhodobé peníze, které můžou pravidelně chodit a můžou se zvyšovat. Takže je to podobné jako v klasickém světě, ale tady Tesla, Apple. Co je podobné u těch projektů z klasického světa v uvozovkách, je to, že ty firmy, které jsem teďka tady ukázal, jich je dalších 500 třeba, tak ty, které vyrostly, tak mají společného jmenovatele a je to vždycky inovace. Přišli s něčím novým, lepším, levnějším, rychlejším a získali si v podstatě ten trh. Celkově ty inovace
jsou to, co táhne vlastně ty tržby, ty zákazníky. Zmiňoval jsem slovo decentralizace. Začnu slovem centralizace. To je tady ten horní obrázek. Radku, jde vidět šipka i? Mm, Když tam ukazuju, nejde, nevadí. ne, Takže kurzor nejde vidět, ne. Dobře. Takže ten horní modrý obrázek, kdy je uprostřed velká tečka, to je centralizace. Představte si, že tam je vaše banka, například ČSOB. Vy jako klienti do banky vkládáte peníze, ale Jo, teďka. to je jedna autorita, která v podstatě ovládá ty počítače, ty servery, kde jsou uloženy ty informace, že vy ty peníze u nich máte. Ale vy je v podstatě nevlastníte. Vlastně ten, kdo provozuje ten systém, ty servery. Decentralizace je opakem. To znamená, že tam není žádná jedna autorita, která by ovládala celý systém, ale je tam spoustu autorit, které musí spolupracovat, aby ten systém fungoval. Tím pádem je to neovladatelné od jednoho člověka, od jedné firmy, ale tím, že to je už přímo naprogramované, tak v okamžiku, kdy já udělám aktivitu A, tak se automaticky stane aktivita B. K tomu ještě se dostanu. Jde o to, že tyhle ty věci jsou zásadní a jsou rozdílné. My se budeme bavit o decentralizovaných projektech. Proč já jsem vlastně u tohoto projektu je jenom Mosaic Chain, Mosaic Blockchain. Attila mi v Brně vysvětlil, že přináší zrychlení a zlevnění transakcí v decentralizovaném světě, kde je problém s převodama, protože jsou drahé, a je problém s bezpečností, protože nelze převádět z jednoho nekompatibilního blockchainu na druhý. To znamená, nepřevedete Bitcoin na Ethereum napřímo. Nejde to. Musí tam být několik prostředníků, říká se tomu takzvané můstky, a ty vytváří riziko. A zdražují každou transakci, protože si za každý převod berou další peníze. Samozřejmě tím, že Mosaic Chain se programuje poslední 3 roky, tak využívá novinky a funkce, které vlastně která dnešní doba to nabízí. A souběžně, jak jsem říkal, blockchain je v podstatě program. Takže na tady tomhletom blockchainu budou moci i ostatní provozovatelé nebo vývojáři provozovat a naprogramovat si svoje vlastní aplikace. Burzy, kasína, souběžně třeba to, že ověřují patenty, data, průmyslové tajemství, což je jeden z našich partnerů. O tom budu vykládat dál. Dole ještě zvýrazněná zkratka DeFi, jsou to v podstatě decentralizované finance, takže jsou jenom v decentralizovaném světě převáděné. Samozřejmě jsou kompatibilní i v centralizovaném. Tak zkusím teďka zjednodušeně říct, z čeho vlastně můžete, pokud se rozhodnete do tohoto projektu jít, profitovat. Nákupem získáte určité množství Mosaic coinů. To je v podstatě jak kdyby měna našeho blockchainu. Kdokoliv bude chtět používat náš blockchain, platí poplatky v Mosaic coinech. Kdokoliv na našem blockchainu bude provozovat svoje aplikace, platí poplatky v Mosaic coinech. Takže tímto způsobem potom je tlak na nákup a růst ceny. Souběžně máte možnost se stát i počítačem, který bude provozovat a ověřovat všechny transakce a získávat z toho pasivní automatický příjem. Ten počítač zapnete do internetu, nainstalujete do něho software, zařídíte, aby byl připojený stále k internetu i k elektřině a on vám sám generuje příjmy. Je to něco podobného, jako když byla dřív, nebo ještě funguje, těžba kryptoměn, jako je například i v rámci Bitcoinu. Toto je novější model, nenáročný na elektřinu a je jednodušší. A souběžně, pokud se stanete validátorem, takže budete validovat ty transakce, schvalovat je, tak můžete mít i zisk z růstu ceny validátorských práv. Častý dotaz je, jaký má tento projekt potenciál. Nikdo vám na to nedokáže odpovědět a dát jasné číslo. Ukáže to trh. Ukáže to trh, který sám posoudí, jak moc velká je tato inovace, jak moc jsme vyřešili problém drahých poplatků, pomalých převodů, bezpečnostních rizik, a nebo jak jsme moc usnadnili dalším vývojářům, aby byli schopni jednoduše tvořit své aplikace na našem chainu. Nicméně
Jsou tady dva blockchainy, které vznikly historicky. Je to Ethereum a Binance Smart Chain a v horizontu x roků udělali velmi velké růsty hodnoty. Zmiňoval jsem tady například ten Binance Smart Chain. V době, kdy šli na burzu, tak jejich coin měl hodnotu $0,11. V roce 2008 ten malý růst, hrbolek nahoru, je 25 nebo $24. To už je násobek krát 240. Ale jak jsem říkal, je to o čase a je potřeba se na to dívat dlouhodobě. Ty věci nevyrostou a nevzniknou během půl roku. Čím jsme lepší než tyto dva zmiňované chainy? Ethereum je druhý blockchain, který vznikl hned po Bitcoinu. Je veliký, je silně decentralizovaný, ale má některé historické neduhy nebo složitosti. Binance Smart Chain vznikl později, přinesl inovace, zrychlení, snížení poplatků, ale bohužel je problém s tím, že není úplně tak decentralizovaný, jak se tváří. Většinu těch počítačů, který obhospodařují celý ten blockchain a ty transakce a v podstatě ty aktiva, které tam máte, tak drží buď sama společnost nebo někteří velcí hráči nebo fondy. V rámci tady tohoto porovnání my nabízíme při spuštění opravdu skutečnou a velkou decentralizaci. K tomu se ještě vrátím. Možnost převodu mezi jinými blockchainy v decentralizovaném světě bez rizik, protože odbouráváme ty můstky, ty prostředníky mezi těma převodama, kterých je někdy 5, někdy 10 AI. A souběžně další výhodou je, že máme automatizovanou aktualizaci bez výpadků. Tohle je dost zásadní věc pro stabilitu té sítě. Tady v podstatě shrnutí těch profitů. Máte možnost i získávat zadržení Mosaic Coinu úrok. Máte možnost stát se validátorem, dostávat příjem z transakcí, to už jsem zmiňoval. Co doposud za tyto 3 roky Mosaic Team spustil? Je to decentralizovaná peněženka do mobilního telefonu, aktuálně umí 3 blockchainy, 3 různé softwary. Je zdarma, můžete ji používat, nemusíte. Můžete používat i jinou decentralizovanou peněženku, abyste v tomhletom projektu mohli být. Druhá věc, která byla spuštěna, je služba. Je to platforma, řekněme, směnárna, která je také decentralizovaná samozřejmě. Takovýchhle směnáren je spousta. Tady ta inovace není. Ta inovace je v tom, že na této platformě lze tvořit takzvané koše nebo indexy kryptoměn. Je to stejné, jako je například SP500, americký index, kde je 500 nejhodnotnějších firm Ameriky spojeno do jednoho indexu. Vy koupíte jednu akci a vlastníte 500 firm. Takže tohle je inovace, co přinesla Mosaic Alpha platforma, kdy v rámci těch košů, těch indexů, na 2 kliky můžete koupit tyhle ty aktiva. A proč i tady ten projekt vyhrál v Londýně na Central Business European Awards první cenu za decentralizovanou platformu roku je ten, že pro fondy a pro instituce umožňuje aktiva, které oni drží a nakupují pro své klienty, mít jednoduše pod kontrolou, naskládat si je do vlastních indexů, mít je na jednom softwaru, ne na 30, a mít je v jedné decentralizované peněžence, takže ušetří i poplatky a mají větší bezpečnost. Těmto věcem se dají získat spousta informací, dávám k tomu i odkazy, pokud to někoho bude zajímat víc. Na začátku jsme nakousli i umělou inteligenci nebo jazykové modely. V podstatě jich je spousta. Většinu z nich vlastní velké korporáty, ať už je to Apple, Amazon, Google, Elon Musk nebo čínské firmy. Ten jmenovatel u těchto umělých inteligencí je ten, že jsou všechny centralizované. Vždycky jedna autorita ovládá servery, má přístup k datům, může s nima nakládat, jak chce. V Americe už jsou problémy i například s tím, že přes umělou inteligenci se z firmy, která ji využívala pro své zaměstnance, dostali nějaké chráněné data a došlo tam prostě k nějakým průmyslovým ztrátám v rámci patentů a podobně. Takže tady toto je nová věc, kterou tým
respektive druhý tým Mozaiku buduje. Už máme připravenou první demo verzi a zase se opět točíme kolem jediného slovíčka, decentralizace. Tahleta umělá inteligence o vás nebude shromažďovat data, osobní údaje, bude mít silnou bezpečnost, protože všechny ty data budou po serverech po celém světě uloženy ve fragmentech, v 1 000 třeba na každém místě a budou zakryptovány. Takže aby ty data šly odemčít, tak by musel někdo hacknout všechny servery, odkryptovat, spojit ty data. Souběžně tahleta umělá inteligence poběží na našem blockchainu, což nám opět přinese tlak na růst Mosaic Coinu, protože každý, kdo bude používat, tak ty transakce budou založeny na našem chainu. Součástí případného nákupu jsou i high tokeny, to znamená, jsou to tokeny spojené s touhletou inteligencí, které získáte také. Poslední projekt, který byl představený v říjnu, je operační systém pro mobilní telefony. Zjednodušeně. Opět je to o zabezpečení dat, o tom, že od vás neodchází informace, které nechcete, že aplikace nemají přístupy k vašemu mikrofonu, což se děje dneska běžně, že se bavíte o nějakém tématu a hned vám začnou vyskakovat na to reklamy. Takže tento systém bude taky zajímavou věcí. Nicméně, ještě se vrátím k téhleté umělé inteligenci. Tato sama o sobě má větší světový potenciál než celý Mosaic Chain. Z jednoduchého důvodu. Používání umělé inteligence v podstatě už exploduje do našich životů, už se s tím setkáváme čím dál víc. Používá se to na dalších a dalších místech, ve zdravotnictví a tak dále. A v horizontu x roků může tuhletu umělou inteligenci používat klidně polovina planety. Současně je čím dál větší tlak na to, aby lidé měli větší soukromí, jejich data nebyly zneužívány a více lidí už má o tom povědomí a snaží se hledat projekty, které jsou takhle postavené. Tak, tady toto zmíním v krátkosti. Do projektu se můžete zapojit od $100, pak se k té tabulce vrátím. Co je tady unikátní příležitost, a já jsem to zatím nezažil od roku 2016 u žádného projektu. Kupoval jsem jich spoustu v předprodejích, na některým jsem udělal i 100násobek během 2 roků, ale toto je opravdu unikátní věc. Vy se můžete stát tím počítačem, tím validátorem, který bude zabezpečovat celý chod toho programu, toho blockchainu. Další výhodou je, že u validátoru za $10 000 od firmy dostanete ještě 100 000 Mosaic coinů, které budou součástí této licence. Oni nepůjdou zvlášť prodat, jinak by ten validátor nefungoval. Ale v okamžiku, kdy Mosaic coin bude jenom krát 10 v horizontu, nevím, roku, 2, nevím, ukáže to trh, tak už jenom ta tržní cena těchto práv díky tomu množství Mosaic coinů, které jsou součástí, vystoupá na hodnotě. To samé je i u druhého validátora za $25 000, který má ještě jiné výhody, které uvedu, kromě toho, že poměrově samozřejmě sedí i ty ceny. V čem je teda ten rozdíl? Ten malý validátor, ten za $10 000, bude generovat měsíčně zhruba 800 Mosaic coinů. Toto je daný výpočtama, tokenomikou, která je už vydaná a je nastavená. Ten velký validátor za $25 000 bude poměrově generovat to samé, takže 2000 mozaiků měsíčně. Ale tenhle ten validátor umožňuje, že ostatní držitelé Mosaic coinů tyto Mosaic coiny můžou do vašeho validátora v uvozovkách vložit. Říká se tomu staking, úročení. Dám příklad. Pokud do vašeho validátora bude vloženo příklad 1 milion mozaiků, tak 1% je úrok měsíčně. To je 10 000. Vy vyplatíte odměny těm lidem, kteří k vám dali úročit své mozaiky, takže jim dáte 8 000 mozaiků zpátky a další 2 000 mozaiků máte navíc. Takže tenhle ten validátor je schopen generovat 4 000 a více mozaiků měsíčně. Kolik těch mozaiků u vás bude zamčených,
O tom rozhoduje samozřejmě trh, je na to udělaná určitá metrika, aby do každého validátora bylo vkládáno určité množství a na každého se dostalo. Ale ty odměny další, které můžete získat za ten staking, můžou být klidně 10 000 mozaiků měsíčně. Ne první měsíc, možná za rok a půl. Co to znamená v podstatě v rámci financí? Mozaik vstoupí na burzu za $0,1. Tím pádem malý validátor, který generuje 800 mozaiků měsíčně, při hodnotě mozaiku $0,1 generuje zhruba $80 měsíčně. Při dolaru je to samozřejmě 800, při $10 je to 8000. Tady se bavím o tom, že mozaik vyroste v horizontu roků jenom krát 100 oproti jiným blockchainům, který jsme si tady srovnávali. Tak už i tady jsou velmi, velmi zajímavé peníze. U toho velkého validátora ta vrchní část tabulky je poměrově stejná, ale navíc je tam připočteno další 2000 mozaiků měsíčně, které získáte za to, že úročíte mozaiky dalším lidem. Ten proces je plně automatizovaný. To, jestli těch mozaiků budete mít měsíčně 2000 nebo 10 000, je jenom o tom, kolik mozaiků bude u vás zamčených. Tady je jednoduché srovnání. Ty ceny samozřejmě nejsou teďka aktuální, protože ten trh se velmi rychle mění, ale abyste se stali validátorem například Binance Smart Chainu, největší centralizované směnárny, tak ta investice v dolarech je skoro 6 milionů. U Polkadotu je to 22 milionů. U Solany je to nějakých 181 000 dolarů. V rámci Mosaic Chainu máte možnost tento samý validátor, porovnávám stejné se stejnýma, který umí stakeovat, to znamená úročit další mozaiky od dalších uživatelů, je 25 000 dolarů, případně ten menší validátor je těch 10 000. Takže už jenom tady je výrazná výhoda. Proč ty ceny jsou takhle vysoké? Když si vezmete například to, že ten, kdo se stal validátorem Binance, tak potřeboval 10 000 BNB coinů. Ale při vstupu na burzu ten BNB coin byl $0,1, takže ta cena byla $1000 plus ten hardware. Tím, jak vyrostla hodnota jejich coinu, tak ta cena samozřejmě roste i tady s tímhletím. To je ten model, který jsem zmiňoval, že v okamžiku, kdy tady má validátor interní hodnotu určitý množství mozaiků, tak s růstem hodnoty jednoho mozaiku roste i hodnota samotného validátoru. Ty validátorské práva budou prodávat jednoduchou formou, půjdou dědit, budou darovat. Tak, co je tady na tomhletom projektu další velice zajímavá věc? Attila si přál při spuštění Mosaic Chainu mít 1000 validátorů. Tím bychom se dostávali už někde na nějaké 7. místo ze všech blockchainů, softwarů na trhu. Když se podíváme, tak my jsme nespustili ještě tento projekt a už máme 2400 validátorských licencí. Když jezdí Attila a jeho kolega spolumajitel Peter Molnár po různých konferencích a kryptosamitech a mluví o tady tomto čísle validátorů, tak z toho nikdo nechápe. Solana, která je výborný projekt, tak má, řekněme, po 7,5–8 letech 1700 validátorů. A hodnota Solany je někde kolem 7–8 bilionů dolarů. To znamená ten velký počet, znamená velkou decentralizaci, velkou bezpečnost a velkou škálovatelnost. To znamená, že utáhne ten systém, ten software, ten blockchain, velké nápory transakcí i velké výkyvy. Časté dotazy jsou ohledně bezpečnosti. V decentralizovaném světě je to o tom, že vlastníte ty aktiva vy ve vaší peněžence. Nemůže vám je nikdo zebrat. Nejde to. Samozřejmě, čím větší svoboda, tím větší zodpovědnost. Když špatně pošlete jakoukoliv transakci, tak o ní přijdete. To je nevratné, protože tam není žádný prostředník, jako je například banka, která by řekla, že jste to poslali špatně, nezaúčtovali to a vrátí vám to. Takže je to bezpečné, ale je to o vás, abyste se starali o své aktiva.
Případné výběry financí do fiat měn, to znamená do jakýchkoliv národních měn, jsou reálné velice rychle. Já například, když si směním kryptoměny dopoledne, tak odpoledne už je mám v FIOBance v korunách. Tak, Radek to zmiňoval. Tento projekt, celkově Mosaic projekt, má před sebou ještě spoustu dalších věcí a budou přicházet i další služby. Ale Mosaic Chain se bude spouštět v 6. nebo 7. měsíci do ostrého provozu v tomto roce. Pouze do 31.3. tohoto roku je možnost získat validátorskou licenci. Pak už to nepůjde. Pak už půjde koupit jedině od někoho jiného, kdo ji vlastní, za tržní cenu. Například u Solany 6 roků nebylo možné stát se validátorem. Až po 6 letech, zhruba po 6 letech, umožnili dalším asi 300 validátorům se připojit do sítě. Ten stav je takový, že aktuálně máme přes 25 000 podporovatelů projektu. To znamená lidí, kteří od $100 si koupili jakékoliv aktiva v tomto projektu. V rámci crowdfundingu na vývoj, který je vlastně formou tady těchto balíčků, těchto aktiv, bylo vybráno přes 28 milionů USDT. A aktuálně, to je informace ze dneška, protože teďka za poslední týden přiskočilo 300 validátorských licencí, tak jsme na 2400 validátorských licencí, těch malých i těch velkých dohromady. Časté dotazy jsou ještě na tým a podobně, nicméně to všechno najdete na mosaicgalaxy.io, kde jsou i potom podstránky jednotlivých dalších projektů. Nicméně tady jsou ceny z Central European Business Awards v Londýně. Attila vyhrál cenu za průkopník decentralizovaného světa. Naše platforma Směnárna první cenu za decentralizovanou platformu roku. Petr Molnár, spolumajitel Mosaiku, vyhrál cenu jako blockchainový architekt, návrhář blockchainu v roce 2023. Samozřejmě každý software, každý blockchain potřebuje uživatele. Kromě menších uživatelů, kteří se buď s Attilou znají, nebo už se potkali na různých akcích, kteří už přecházejí na Mosaic Chain z jiných blockchainů, například z Binanceového, z Ethereového, ze Solanového, tak jeden z větších partnerů, o kterém už můžeme mluvit, protože tyhle ty věci už jsou hotové, je IOP Global. Je to německá společnost, která se zaměřuje primárně na ochranu autorských práv, dokumentace, průmyslových tajemství, patentů. Tihleti byli i vedení IOP Global, byli i na eventu, který byl v Budapešti v říjnu, kde hodinu měli přednášku a mluvili o tom, proč se rozhodli pro Mosaic Chain. Co je tady zajímavé, už tam startuje spolupráce s největší americkou globální pojišťovnou v oboru, teda pojišťovnou, která pojišťuje ochranu autorských práv dokumentů. Takže tyhle ty další kroky znamenají, že budou zapsány opět v Mosaic Chainu. A za každý tyto transakce bude vlastně nutno platit v Mosaic Coinech. Co jsou teďka poslední novinky, řekněme ze 3 týdny zpět, tak poslední konference, setkání, kde bylo 3000 krypto vývojářů, zájemců, firem, institucí, fondů, tak bylo v Bukurešti. Mosaic tam měl vlastně přednášku přímo na pódiu, kdy představovali projekt Mosaic Chain a odborná komise vyhodnotila, že přinášíme nejlepší decentralizované řešení, které je ještě samozřejmě ve vývoji, není spuštěné. Nicméně další ceny, které tam vyhrály další firmy, tak jsou opravdu giganty, takže my jsme tam už mezi velkýma firmama v rámci toho, co jsme přinesli. Další věc, která proběhla v Budapešti, byla Bankchain akce, kde byli primárně hráči z finančního sektoru, fondy, instituce, byli tam i lidé z Mastercard například a podobně, protože Mosaic Chain má řešení i pro ně. To je na tom další zajímavá věc. I pro klasický finanční systém přináší Mosaic Chain výrazné výhody a inovace. Spousta těchto firm už některé své aktivity provozuje interně na blockchainu. Takže i zde je otevřený velký trh. Aktuálně probíhá do konce března ještě promo akce, takže jste schopni případně získat
určitou slevu na nákup, respektive bonus na nákup. Jdeme do závěru. V rámci Mosaic Chainu a validací anebo získání balíčků, které jsou spojeny s Mosaic Coinama, už tady tahleta příležitost končí zítra o půlnoci. Takže pokud se vám bude projekt líbit, tak je potřeba udělat rychlé rozhodnutí. Případně samozřejmě budou jiné balíčky s jinýma aktivama, které půjdou kupovat dál v horizontu x roků. I na nové projekty, které budou přicházet. A samozřejmě detailní informace, jak jsem zmiňoval, najdete na mosaicgalaxy.io. Tady jsem ještě přeskočil slide. Když jsme se bavili o decentralizaci. Proč se Attila a Petr Molnár, zakladatelé Mosaic Chainu, rozhodli pro přímý prodej nebo affiliate systém, nebo říkejme tomu jakkoliv? Je to z toho důvodu, že chtěli mít systém, který je i firma, která je decentralizovaná. Protože pokud by vzali peníze od několika větších investorů, mimo jiné v dubnu 2022 už i česká firma nabízela Attilovi 50 milionů korun za podíl. Pokud by takhle vzali od velkých skupin finance, tak by museli dávat podíly a museli by poslouchat. I to je důvod, aby se zachovala decentralizace i samotné firmy, samotného financování a vývoje a rozvoje do budoucna, tak proto přišlo rozhodnutí, že financování bude formou přímého prodeje. Tak za mě to je všechno stručně shrnuté fakticky. Pokud máte jakékoliv dotazy, tak pojďme si je říct, budu se snažit odpovědět, co nebudu vědět, jsem schopen případně zjistit od vedení firmy.